Dělám reklamu na sushi. Dobrý den, vítejte na našem reklamě. Tenhle košík je normální, obyčejný košík. A zdá se jako jedině normální košík. Ale je to vysoce účinný odpadní stroj. Recyklant. Vidíme zde Dutch Golda. A to je jedno, to může být jakýkoliv pivko, že jo? Tady máme z recyklovanýho Heinekena. Tady Royal Dutche, ale desítku. Tohle je Royal Dutch Gold, neboli 12. Stroj funguje takto. Musíme ho prvně aktivovat. 2 euro. To už jsme se vyřešili na tenhle problém. Když jsme tam museli dávat vždycky euro. Svině. A takhle pracuje. Nedám na hlavě, jo. A funguje to tříděně, protože pražskýho pije se víc, samozřejmě. Tak tohle je na větší prostě. Ten má takovou poloautomatickou recyklační jednotku. Takový už automat. Na ten pražský už hodně dbají taky. Si chcete, že jo, jsme v Evropské unii. Takže můžeme, pojďte se podívat, jestli stojí to fakt za to. Hustý, co? Celá zrecyklovaná. A to všechno může být vaše za pouhých 5000 korun a 2000 euro pro Bulgáry. A pro Poláky za 20 krabil. Alborek. What you waiting for, loser? Jednička na trhu, náš vysoce účinný recyklační koš. A když se chcete svého smrti zbavit, stačí jednoduše chytit popud. Vytáhnout druhý, spojit je s vysoce dynamickou přeskou. Patent švýcarské firmy. Nikdy nepovolí, vydrží i tunu. Udrží vás klidně i za letadlem. Ve výšce 10 000 kilometrů. Když chcete svého smetí zbavit, stačí použít tuhle pružinu, nahlédnout. Jednička na trhu. No vyberte to. 2000 euro, 5000 korun.